Zdravím všechno Daily Challengeů. Dneska je vůbec kolikát jeho? 8.9. tuším. Jo. Tak, prvně ukážu Madame Nazar, až teda dojedu na místo. Kam směřuju, hned kam ukážu, proč tam směřuju. Já se teďka dívám, co se tady děje, proč mě svítila žlutým. Harriet's Discovery. Oni přidali nějaký novinky, že tady máte nějaký Harrietum Officinalis a prostě sbíráte nějaký sběratelky a to pak můžete přeměnit na to, že vám to spawne legendární zvíře. Aspoň tak jsem to pochopil. Někdy si to určitě ukážeme ve videu. Jenom udělám video tady o tomhle tom, jak to funguje. Až to vyzkouším. A teďka už proč jsem tady. Prvně ukážu ještě Madame Nazar, takže ještě chvilku napětí. Madame Nazar by dneska měla být zase na tom svým obvyklým spotu, tady mezi A a N. U tyhle ty cestičky, u toho rozcestí. Tak a teďka už k daily challengeu. A hned kvůli prvnímu challengeu jsem tady, protože máte nazbírat American Ginseng. A jakoby ono to roste, tady po celým třeba manzanitapou, stall trees, Great Plains moc ne, to je jenom pár kusů tady. Tady hodně, v tyhle ty oblasti. Ale dobře se to sbírá, že tady je toho hodně, tady jsou dva kusy u sebe a pak tady. Jsou ale 4 kusy takhle na tom kousku, takže tam to pojedeme sbírat. No pak máte stáhnout z kůže dvakrát American Muskrat. A to je kolem řek. Jeho výskyt, takže tady třeba, pak tady Dakota River, ale co bych vám doporučil, tak nejvíc je to tady. A tady vlastně odsud, takhle celá tahle ta oblast kolem toho Caliga Hall a pak celá tady tahle ta oblast, ta obří. Tady máte šanci na to, že se tam spawnuje. A pak tady ještě takhle na vrchu na ty Kamasa River. Takže určitě na muskret jeďte tady do bažin, tady takhle ten kus vedle Lanahatchee River. Nevím, jestli to říkám dobře, když tak prostě berte s rezervou tady tu výslovnost. Ale je to tady tahle ta část území. No potom vycraftit tonikum, tak dá se vycraftit nějaký, který nestojí ani moc. materiálu a craftíte klasicky u campfireu nebo kde je to možný. A potom následovat psa za něčím zajímavým. Tak já vím, že třeba následování psa je tady u tohohle toho rozcestí a pak je to víc míst různě po mapě, ale určitě bych vám doporučil smrkněte se do interaktivní mapy, kde to budete vidět. A malý momentík, já tady mám hovor, takže hned budeme pokračovat.
Tak omlouvám se za zdržení, byl to důležitý hovor, takže jsem musel vyřídit. Ale teďka už nebude žádný zdržení a jdeme pokračovat v tom, co potřebujete splnit, abyste... Nebo spíš, co potřebujete udělat, abyste splnili Daily Challenge. Tak, tipsy jsem říkal, nejlepší je najít si na interaktivní mapu, kterou mám v popisku videa, hned jako třetí odkaz, nebo druhý vlastně. Druhý řádek v té mapě, teda v té mapě, já už fakt z toho mluvnu. Jak začnu mluvit o mapě, tak všude je mapa. Ne, v popisku videa je to druhý odkaz na tu interaktivní mapu. A tam si dáte Random Encounters a Dog Encounters, nebo tak nějak se to tam nazývá. No, pak tady jsou rovnou dva challenge na freeroam eventy, na PvPčkový freeroam eventy. Máte za prvý zabít 3 hráče v Dead Eye. A za druhý ty 3 hráče zabít lukem. Pokud máte třeba kartu Paint It Black a máte ten luk vybraný, můžete to udělat zaraz. Klidně, není problém. Tady ty dva challenge můžete dát zaraz, protože s lukem dáte Dead Eye, přejedete přes hlavu, pustíte a ono to dá kill do hlavy. Jednak Dead Eye, jednak lukem. Takže dva challenge smáznete takhle zaraz. No a poslední, tak navštívit Van Horn. Van Horn je městečko, který je až na druhém konci mapy, než já jsem teď. A to konkrétně tady nad Lagrasem. Dost, celkem kus nad Lagrasem. A pod Anesburgem. Tak jo, a to je všechno. Teďka si teda můžeme jet nějaký ty challenge poplnit. Já už tady jsem naštelovaný právě u těch American Ginseng. Tak si je půjdem splnit. Já tady vidím sběratelský kvítko. Tak to poberu. To tady nebudu nechávat. A ginseng vidím tady. Takže to je jedna věc. Toto je jedna z pěti. Vidíte to. Pak je druhý tady pod účkem. To jsou takový dva dobře nalezitelný body. Nad účkem a pod účkem. Ze stejné strany. Jo, tady je to. Tak a pak bude dalších pět tady kousíček od tohoto místa. Tak další, tak lze nalíst tady. A pak jsou tři, jeden, dva, tři. A tady, nebo tady takhle někde v tomhle místě, tak je další. Takže to máte už celkem... Ježmarja, teďka mě to vypadlo úplně, abych nespočítal kravinu. Ale tady dva, tři a tam další čtyři, to je sedm, no. Sedm kusů. Takže máte ještě bohatou rezervu, kdyby vám to někdo vyžral, nebo jste se netrefili na nějaký třeba, nebo ho tam neměli. Ale co se tady děje? Aha, tak tady ten random encounter vidím poprvý teda. Já mám za to, že tady vždycky býval pes, ale o tomhle tom vůbec nevím. Ale tak dobrý. I'm very glad to see you. Luis, reward this person and be quick about it. Yes, ma'am. Of course. Here, take this and thank you. Dios, you really saved me here.
Kluk, že jsem dostal $10, no to, toto dostáváte úplný hovno. Tady za ty penty. To jsou fakt takové rychlovky jenom. No a už pokračujeme teda dál tady. Jo, tady máme. To už je v pořadí třetí. Teď jsem říkal tady někde, že byli, takže tam se jdem podívat. A koněvi řeknu, dám rozkaz, ale už na ně nepojedu. Ježiš, tady je nějaký bordel hodně velký. LOL, co to je sakra? Jak to, že se dá takhle... vůbec jako... tohle udělat s tou srnkou. Tak vidíte, tady je první. Tady by měl být někde další. Ne, tady, tady to vypadá. Jo. Tady je další kus. To už máme splněný. Ještě má být jeden tady někde. Když to teda nevím, tady už je toho víc. Aha, to bude tady někde až. Tady někde to má být. Ale vůbec teda, teďka netuším, kde to je. Tady takhle někde v tom... záhybu by měl být. Tady někde. V těchto místech, jak jsou teďka já. Nebo jak je teďka kůň spíš. Tady jak jsou ty parazol mushrooms. No ale to je jedno, prostě tam teďka není, tak na to kašlu. Hotovo. A ještě nějaký by měl být právě tady. Ale kde přesně, že? Uha. No. Tady někde jak jsou akorát. Ne, ještě kousek, tady někde v těchto místech. Jo, tady je krásně vidět. Tak a máte 6 kusů, což je bohatě splněno. Tak jo, to bychom měli. Jdeme na další věc a tou je American Muskrat, to zatím dělat nebudu určitě, na to kašlu. No, takže teďka leda co? Vycraftit tonikum anebo tu muskret udělat. A navštívit Vanahorn to snad nemusím ukazovat ani to. Prostě se tam stačí naportovat a hned máte splněno. Prdele, ne. Dobrý, klídek, splněno. Tak, no jeho, jedem teďka do toho kempu, kde můžeme vycraftit tonikum.
A jo, já se dívám, proč tak rve ten kůň a on už má kory skoro vydrejnovaný. Takže mu dám nějaký seno. No to zase bude až u vody někde ten kem. Jak to tak vidím. A kemp máme hnedka tady. To je dobrá zpráva. Tak, jak to vypadá? Bledě bez tak. Bych potřeboval už začít vyrábět. Já si taky doplním kory. Pohladíme psa. No. Co jsem chtěl kraftit? Kraftit jsem chtěl. Podíváme se na ty tonika. Co můžeme udělat? Tohle to je dobrý. To stojí jenom jeden Sage a jeden Burdocrude. Potent Biters. Nebo Potent Health Cure. Tak to můžeme taky. Toto je drahý, to na to kašlu, ale tady ten Health Cure můžeme udělat. To se spíš hodí víc. A vidíte, už tam nabíhá půl goldbaru. Takže je hotovo. No a teďka už asi jenom... Já to ještě nechám chvilku zaplý, podíváme se na ty American Muskrat a pak konec. Kam dáme? Já vlastně v Lagrasu mám Moonshine. Pro mě proč ta blbě skáče? Nevíte nikdo? Tak, to je dobrý. A já teď teda... Přejedu do té oblasti, kde se to má vyskytovat nejčastěji. Což je někde tady. To je tak prostředek té oblasti. Jedem, koňu. Nestávkuj a makej. Slepicu. A teď jsou zvědavé, jestli mě vyberou. No, zkusíme se podívat ještě k tým Madame Nazar, co se tady děje. You know, this connection between us, it's developed into something quite powerful, don't you think? The majority of people go through life believing they see everything, when in fact, they see almost nothing, confined by the limits of their own consciousness. Just imagine if you could scurry as a possum, hop as a rabbit. Well, I've discovered an herb, scarlet and amethyst flowers, Heriatum officinalis, who's what I've named it. If you can make contact with a vestige of the animal while ingesting the herb and truly opening your mind to its vital forces, you will be transported in ways you can't even begin to fathom. Trust me.
Že by nás to přeměnilo? Na nějaký to legendární zvíře? To je nějaký divný toto. Už úplně máme nějaký, že objevila nějaký nový spojení mezi zvířetem a člověkem, no tak to je takový trošku jako ujetý, ale OK. Ta baba je ujetá, takže co si budeme nalhávat. Nemusím o ničím umlouvat. Že větáví asi každý, kdo hrál naturalisty. Ale co to tady máme? Kurva, běž pryč! To se ne... No jistě. Ty vole, on mě zakousne ještě, no tak to mě pose. Moment, co to tady máme za zvíře? Kogibor, jo, takže tady máme divoký prase. To bude ale zdrhat. Na to potřebuju koně. Jeď, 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 kámo. Děláte si prdel, kolik to jako snese. To je sakra odolný. Ale už je mám, což je superový. Takže ukázali jsme si další legendárku, kterou jsem tady naštěstí náhodou potkal. A přijde mě to teďka častější, tady tyhle ty encountry s těma zvířatama legendárníma. Což jako za mě je jenom super. A budu muset doplnit náboje, těch expresů už taky nemám moc. Mám toho všeho tak poskromnu. A tady máme co? Mrtvýho ptáka? OK. Ne, nechceme jít do tlamy aligátorovi. No já se dělám, kde jsou ty muskreti. Já totiž neznám český název tady toho zvířete, takže tomu budu říkat tak prostě divně blbě. To jsem tady viděl jedno. A jo, to je... Ježíš, to je žába a ne muskret. Já už jsem myslel, že to tady bylo, to co potřebujem. Ten muskret. A nejenom, že to je blbá žába. Ale přijde mně,
že na to má obrovský vliv na spawn i těch zvířat, tak to na jakém disku to máte, protože teďka mám na rychlým SSDčku a všecko se tady spawnuje hnedka skoro. Ale tady to je. Vidíte to? Teďka máme možná oba dva kusy, co jsou potřeba. Ne, sakra, tak to je jenom žába. Takže jeden kus a žábu. Tak furt lepší než nic. Já myslím, že ten druhý kus tady taky někde potkáme brzy. Tak tady není náhodou. Tady je. Výborně. Tak hotovo, teďka už jenom one horn a je to tedy z těch, co se dají splnit v singlu všechno. No one horn, já to vezmu tady po železnici. Já to vezmu krajinou, třeba potkáme ještě nějaké legendární zvíře. Akorát se dělám teďka kterou, ale myslím si, že tady touhletou železnicí to mám vzít. Jo. Přesně tak. Jedeme, jedeme. Tady to vezmu takhle, abych zbytečně nedělal nějaký okruhy. No, spíš to vezmu prostě tak nějak, jak to půjde. A hotovo, už jsme ve Van Hornu. Takže super, máme splněno. A tady už to pak zapíchneme. Já vám moc děkuju za sledování. Samozřejmě budu rád, když tam třeba hodíte odběr. To mě obrovsky pomůže. A budeme se trochu aspoň rozrůstat. A teďka už za mě čau a hezky odpoledne všem.